Tak jdeme na to. Zapněte Gimpa. Tak dáme soubor, otevřít. Já jsem si to udělal s 2000 a jak se zbavit starého jména, co už tam bylo. External transparent DDS, otevřít. Load bitmaps a automatic read record. To všechno odškrtáte. OK. Tak, teď tady máme toho delikuru a toho se potřebujeme zbavit. Tak, hlavní. Tady napravo je zamknut alfa kanál. Takže najdete, klikněte na to. Tak, je to takový černě podsvícený teď, jakoby. Správně, ještě můžete si alfa kanál úplně vypnout tady v kanálech. To oko u alfy dá pryč. Tak, dáte si tady nahoře lupu. Blíž k tomu delikurovi. A začneme laso. Volný výběr. Všechno levým tlačítkem, dokud neřeknu. Tak, označujete levým tlačítkem. Klikáte na jednotlivý body, ono se to propojí. A mi to nějak bylo, zase zpátky kolem toho. A dvojklikem ukončíte. Teď vybrat barvu, kapátko. Mačknete na tu černou, dáme štětec. A mažeme. Tady máme velikost 50, akorát. Tak, takhle to přemáznem. Zase laso, to samý tady dole. Tady není vidět, jak to má být, no tak, tak nějak. Druhý klik. Štětec. Smazujeme. Tak teď kapátkem tu vnitřní barvu. Takhle, tu zelenou. Zase laso. Tak, takhle nahoře, kousek přes. Štětec, smažeme to všechno. Laso, laso. Štětec. A mažeme. Tak, když tam něco zbyde, tak lupou třeba blíž, takhle. Když mačkáte lupu jen takhle levým, tak se přibližujete CTRL, zmáčknete CTRL a levý, tak se oddalujete. Tak zase tady laso, takhle kousek. Vyděláme ty okraje, co tam zbyly. Laso. Štětec. Šuprť tím. Laso. Štětec. Tady taky trochu ještě. Teď dáme lupu, oddálíme, CTRL a levý tlačítko. Tak, tady dáme výběr obdélníku, někam tady bokem, cvak a dvojklik. Zmizí nám označení. Tak to máme masku a teď potřebujeme i alfu kanál.
Takže tady dáme kanály napravo. Zapneme si alfa kanál. Víte, že tady je jiný. Tak zpátky tady na ty vrstvy. Tak a tady. Pravý tlačítko na ten obrázek. Přidat masku vrstvy. Začněte a přenést alfa kanál vrstvy. Přidat. Tak teď je tu alfa, mačknete to levý tlačítko, vidíte takhle. Takže mačknete na tu alfu bílou a pravým tlačítkem zmačknete zobrazit masku vrstvy. Šup, už to tu máme. A teď už pokračujeme stejně zase hlupu. Laso. Kapátkem vybereme jenom barvu, tady tu šedou, štětec a smažeme to. Tak, to šlo. Tady dole taky. Když mačknete prostřední tlačítko, tak se můžete pohybovat takhle, si to tady může posouvat. Tak zase laso. A mažeme. Tak, hotovo. Máme hlupu. Ctrl minus. Levý tlačítko. Označíme. Tady bokem někde něco. Udelník a dvakrát mačknete a to zmizí ta maska. Tak, teď dáme tady nalevo nahoře přesun. Levý tlačítkem. Tady zpátky na té masce, pravý tlačítko, zobrazit masku vrstvy, dáme pryč. Tak a už tam máme zpátky to, co tam má být. Teď to celý exportujeme. Export jako třeba transparent clear. Export. Vyberete DXT3 nejlépe, to sežere každý prohlížeč. Export. Hotovo. Můžeme vypnout. Tak, zkusíme to ve hře. F5 překopírujeme to takhle do toho, do ty 2000, přepsat a vyzkoušíme. Vidíte, že na autě vzadu už není žádný men. Tak, můžeme to vypnout. Konec. Tak, to bychom měli smazání starého jména. Zkusíme, pak bude druhý díl. Jak si tam dát vlaječku a svoje jméno. Tak čau zatím.